Dobrý večer, dámy a pánové, vítáme vás opět v online prostoru Centra památek moderní architektury Muzea hlavního města Prahy. Dnešní online setkání budeme věnovat osobnosti architekta Jana Kaplického, rodáka z Pražské Ořehovky, který po celý svůj tvůrčí život zdůrazňoval, jak velkou inspirací byla pro něj osobnost architekta Adolfa Loose, a především jeho dílo Millerova vila, z níž sousedil dům, rodní dům rodiny Kaplických. Tvorbou Jana Kaplického nás dnes provede architekt, spisovatel a publicista Ivan Margolius, který se významně zasloužil o propagaci české architektury především ve Velké Británii, kde dlouhodobě žije, a také, který mimo jiné je autorem nedávno vydané monografie Jana Kaplického Pro budoucnost a krásu. Vítám tě, Ivane. Ty ve své knize prezentuješ osobnost Jana Kaplického jako složitou, mnohovrstvou, inspirativní, ale i tajemnou osobnost. Dělíš se s náma o vzpomínky na Jana, ale zároveň vlastně si udělal obrovský průzkum jeho rodinných příslušníků, sebral s neuvěřitelné množství materiálu k této knize, respektive vlastně nahrál s mnohé rozhovory s Evou Jiříčnou, s Pavlem Bobkem, s Eliškou Kaplícky-Fuchsovou, s Richardem Rogersem a Normanem Forstrem. Takže díky vlastně tobě, diváci a širší perspektivu, s jakou mohou nahlížet na jeho osobnost a tvorbu. Velmi děkuju, že jsi přijal pozvání na tu dnešní online přednášku, a tímto ráda ti předávám slovo a ještě jednou tě vítám v našem Centru památek moderní architektury. Vítám, Ivane, a předávám slovo. Děkuju, dobrý den. Škoda, že nesedíme ve vile, protože to by bylo opravdu krásné, kdybychom mluvili přímo takhle mezi diváky a přednášejícím v té krásné architektuře. Bohužel děláme to teď na dálku. Já jsem teď v Británii, v malé vesnici, asi 50 mil od Londýna, takže situace je jiná. Já začnu teda obrázky, které jsem naskládal pro přednášku, protože to bude více zajímavé, než se na mě koukat, když se budeme koukat na obrázky. Takže tady to začíná snad. Chtěl bych začít tím, že bych chtěl moc poděkovat Kaplický centr Elišce, Kaplický Fuchsové a Josefu Lucákovi a samozřejmě nakladatelství Albatros, které knihu vydalo tak krásně a ve tak velkém množství. A doufám, že ta kniha je pro lidé zajímavá. A také tým samozřejmě byl Alan Záruba, Marie Sadkovská, Tatiana Frolich dělala překlad, takže to nebylo všechno jenom na mě. Tak hrozně každému děkuju, kdo se zúčastnil této akce, a je hezké tu knihu teďkon mít a doufám, že se jako můžu dělit s těma informacemi s jinými lidmi. Zde je titulní stránka knihy, kde Jan Kaplický sedí u svého stolu ve svém posledním bytě, který byl v Falmouth House, Clarendon Place, hned naproti Hyde Parku, takže měl krásný výhled na londýnský zelený park, který je v centru Londýna. A všechny ty nábytky jsou navrženy jeho vlastní tvořivostí a opravdu je to velmi vkusně zařízený, byl to velmi vkusně zařízený byt, kde Jan pracoval vždycky, když se vrátil z kanceláře k
kolem 6. 7. hodiny večer. A je tam také vidět velká sbírka časopisů, které sbíral, byl vášnivým čtenářem, nebo vlastně spíš jako sběratelem obrázků ze všech různých koutů světa, tak jsou tam americké, japonské, anglické, české časopisy, francouzské. A pro něj to bylo velkou inspirací tyto časopisy dostávat a koukat skrz ně a hledat v tom něco, co by ho jako povzbudilo. V jeho tvořivosti dokonce také odbíral Playboy, a který vždycky doufal, že tam nějakou tu inspiraci v tom Playboyi najde. Také chci jako poukázat na konekci s Willou Miller, kterou Janovi byla velmi blízká, bydl, jak Marie říkala, blízko ve Ville pod vyhlídkou, jenom pár minut od Willy Miller, a už jako mladý kluk chodili na návštěvu k Millerovým s rodiči, takže je tam ta linka s touto architekturou velmi jako významná pro něj. Hrozně obdivoval tu Willu celý život. Jak je vidět zde, tohle je stránka z jeho deníku asi z roku 1983 s projektem Coexistence Tower. A jak je známo, navštívil Willu také mnohokrát, i když se vrátil do Prahy z Londýna na návštěvy, měl tam přednášku, oženil se s Eliškou Fuchsovou v roce tam 2007, takže byl velmi jako spjatý s losem, kterého obdivoval. A když jsme se setkali, tak jsme velmi často o losovi mluvili. Tohleto je ložnice pro losovou ženu z roku 1903 v bytě ve Vídni, kterou Jan velmi obdivoval a vždycky jako poukazoval, že to je jeden jako významný design, který měl hrozně rád a který vlastně byl, ho obdivoval, že byl takový jako sexy a opravdu byl vhodný jako interiér ložnice. Jenom chci ještě dodat, že já jsem odešel z Československa v roce 1966 z politických důvodů, a takže jsem měl trochu náskok od ostatních lidí, kteří přišli o dva rok později. A setkal jsem se s Janem Kaplickým ve firmě York Rosenberg Model, kde jsem pracoval, a to bylo v roce asi 1988. Budu o tom mluvit více dále v přednášce. Ta první kapitola v knize jedná o jednomu dnu, typickému dnu v kanceláři Future Systems. Toto je ten hlavní prostor té poslední kanceláře ve Victoria Gardens v Notting Hill, to je čtvrť v Londýně na západní čtvrť. Tady sedí ta recepční a za ní jsou ty rýsovací stole, a Jan seděl vždycky tak asi v této pozici, to byl jeho stůl, si vidíte tu šipku, jak ukazuju. Jeho interiéry měly takový ty typický koberce, ty růžový nebo světle modrý, a do vstupu kanceláře každý si musel sundat boty, protože aby ten koberec zůstal prostě precizní a nezašpinil se. Tak trochu teď k té historii rodiny. Jméno Kaplický zní velmi česky, ale zajímavé je, že není mnoho rodin,
s tímto příjmením. Já jsem dělal velký průzkum rodokmenu a co se našlo, že v roce asi 1650 byly dvě rodiny kaplických v Jindřichovi Hradci. A jedna rodina byla vedena Jiřím Kaplickým, který byl řezníkem, a druhá rodina byla Václav Kaplický, který byl mlynářem. A rodina Kaplických pochází z té odvětví toho Václava Kaplického, toho mlynáře. A pro zajímavost je, že z toho druhého odvětví, a je trochu zamotaně, je, to byl ten Jiří, od toho pochází ten spisovatel Václav Kaplický, který byl tak stejného věku jako Josef Kaplický, zde na fotografii, otec Jana Kaplického. Josef Kaplický se narodil v 1899 ve Vysoké Mýtě a studoval na uměleckoprůmyslové škole, kde nakonec se také stal profesorem, kde přednášel a učil, měl studio, kde vyučoval mnoho studentů a mnoho z nich také byli pak významní výtvarníci, jako například Jiří John, Andrieta Šimotová, Jan Brichta a Václav Cígler. Takže byl to významný učitel a hrozně se zasloužil přinášet novou generaci umělců české kultuře. Zasloužil se velmi, zde je Vysoké Mýto, kde se Josef Kaplický narodil, Vysoké Mýto číslo popisné 86. Josef Kaplický byl dobrým, moc dobrým grafikem, navrhnul mnoho těch podnikových známek, také plakátů a hlavně, ale také knižních obalů, jako například zde ten Noční let, který je opravdu velmi avantgardistický design a velmi teďkon vážený a to se jako sbírá lidmi, co mají zájem o knižní grafiku. Zde například je jedna známka, já nevím, jestli lidi znají, pro Staropramen, který Josef Kaplický navrhnul v roce 1947. Takže toto je ponechání od Josefa. Jan byl dost smutný, že tak málo byl Josef uznáván oficiálními kruhy ve výtvarnictví v Česku a málo kdy se ukazovaly jeho obrazy Národní galerie, i když něco ve sbírkách měli, tak to neukázali. A Jan, když vždycky do Prahy jel, tak se snažil přesvědčit Národní galerii, aby Josefovi ukazovali jeho práci. A bylo to dost pro něj těžké je přesvědčovat, i když jako Josef byl velmi významný, že udělal tu vitráže v Kočárově kostele ve Vršovicích, navrhnul poštovní známky a mince a dělal velkou výzdobu bruselského pavilonu na Expo 58. Druhý rodič Janova matka byla Jiřina Florová, narozená v Náchodě. Její otec byl nějaký pošťák teda a staral se o poštu, ale také držel poštovní holuby a napsal dokonce knížku
jak udržovat poštovní holuby. A ona také studovala v umělecko-průmyslové škole, kde se vlastně s Josefem Kaplickým potkala a kde se seznámili. A měli svatbu v roce 1930. Takže bylo to jako velmi dobré sloučení dvou umělců. Je zajímavé, že jak Josefa Kaplického, tak Jiřina Florova poprvé v jejich jako rodomenech to byli výtvarníci. Předtím, že v kaplickém rodu to byli soudci nebo úředníci u soudu. Jeden teda byl tak dosti jako vzdálený příbuzný, byl básník. A jinak Jiřina a Josef byli ty první jako výtvarníci, co měli ty výtvarní buňky. Jiřina byla vynikající s její tvorbou kreslení ne portréty, jak myslím Václav Cígler říkal, portréty rostlin, a které jsou opravdu krásné a existuje asi 10 knih, které ilustrovala, kde byly kaktusy a orchideje jako obrázky k textu Jiným lidem, ale vyšly v Arty asi 10 různých knih a byla opravdu velmi úspěšná. Zde je obrázek, nahoře je dům pod vyhlídkou číslo 5 na rohu Cukrovarnické a pod vyhlídkou, kterou vyzdobil Josef Kaplický. Zde je jeho zahradní jako landscaping design a tady je japonský javor, který Josef a Jiřina zasadili, když se Jan narodil v roce 1937 a ten javor pořád ještě existuje a je dost ohromný, samozřejmě po tak dlouhé době. Jan, narozen 37, začal chodit do školy, která byla dost zvláštní. A byla to anglická základní škola a začala v roce 1943. Co je zajímavé, že v té škole, a to bylo během války, se kromě němčiny a češtiny učila angličtina, což bylo velmi nezvyklé. Ta škola byla v prvním patře té budovy pojišťovna Praha, která je vedle Topiče, Topič je tady, Praha pojišťovna zde. A do té školy se chodilo tímto průchodem přes ten dvůr a pak nahoru do prvního poschodí. Jaroslav Vokon, který byl taky architekt, nebo dokonce je ještě, chodil s Kaplickým do této školy a on mě jako ukázal, kde ta škola byla v tom roku 1943. Ta škola se různě stěhovala, tady zde byla jenom jeden rok, potom šla do Charvátové a z Charvátové šla do Pánské ulice. A když přišel komunismus, tak ta škola byla zrušena. Zde je velmi mladý Jan na svém oblíbeném kole, které bylo francouzské kolo Heliet, takový Rolls-Royce pojízdních kol, velmi oblíbené v té době a Jan byl pyšný, že měl takové významné kolo, které mu rodiče koupili tenkrát. Tady se projíždí po Dejvicích a Ořechovce. Jeho oblíbené hračky byly západ ze západu, že jo, tohle to je německá hračka Schuko z Německa a dále byla stavebnice Merkur, která tady v Anglii se jmenuje Meccano a on chodil se svými přáteli
například do Národního technického muzea, kde kopíroval různé výstavní objekty a pak přišli s klukama domů a stavěli ty objekty, dělali modely a používali merkur. I když nakonec Jan přestal ten merkur používat, protože zjistil, že nemohl s tím merkurem dělat žádné oblé objekty, tvary, takže pak začali používat celovráku sí a plástra a takovýhle věci, plasticínu, kde bylo možno dělat ty oblé tvary a nejenom ty přímé linky. Do školy začal chodit do té střední školy Hana Benešová na Pohořelci a tato budova, která je modernistická budova z 30. let, měla na něj velký vliv, protože byla taková strohá moderní architektura a vevnitř bylo trubkový moderní nábytek a vždycky říkal, že tohle to byl ten začátek, kde architektura ho začala jako zajímat. Kromě té Millerovy vily, kam chodil tak často. Jan se přátelil za mlada hlavně s Pavlem Bobkem. Zde Pavel Bobek je a tenkrát ten už začal zpívat. A jeho přátelé měli různé party. Jeho přítel Vokoun měl na Vinohradech takovou velkou zahradu s takovým domečkem, kde se scházeli, hráli muziku na gramofon a tancovali a různě jako blbnuli. Tady je Bobek, tady je Jan Kaplický a měli takový divoký jako partaje. Mladí lidi, tak to chodí. Je jedna krásná historka rodina, že v roce 1957 Josef Kaplický, pravděpodobně za honorář pro ten brusilský pavilon, pro který pracoval v té době, zakoupil v Tuzexu tenkrát, podobně jako zde je Pavel Bobek, Ford Anglia, to je anglický automobil, vyráběný v Dagenham, blízko Londýna, a Kapličtí měli ten samý vůz. Měl takovou krásnou bílou barvu se zeleným nádychem a doktor Šetlík mě vyprávěl historku, jak hrozně rádi Jan a jeho otec to auto mili, obdivovali ten bílý lak. A hlavně, co se jim líbilo, že v pneumatikách byl anglický vzduch. Takže jezdili v Praze a s anglickým vozem a vůz jezdil na anglickém vzduchu. Další věc, která byla velmi inspirativní pro Jana a z české jako technologie, byly ty bunkry kolem hranic vybudované těsně před válkou a Jan hrozně obdivoval tyhle ty tvary, které se tak krásně výjímaly v té přírodě a vlastně zapadaly do toho environmentu. I když je to teda jako válečná vojenská stavba, tak on na to nekoukal z toho hlediska, spíš se mu jako objevoval těm tvarům, které se vytvořily a které byly nutné samozřejmě, když se na ten bunkr střílelo, nebo kdyby se střílelo, protože nikdy nebyly vlastně použité, tak ty střely, aby se od toho tvaru odrážely, tak proto měli takový ten tvar zakulacený, ale ten tvar byl pro něj později, kdy začal navrhovat, velmi inspirativní.
Po skončení studií, kde Jan studoval architekturu na taky umělecko-průmyslové škole nakonec, kam se dostal, tak začal takovou privátní praxi mít v Praze, jenom jako sám pár věcí navrhnul. Toto je rampa, kterou navrhnul pro TV redaktora Jaroslava Dítla, který bydlel na Cukrovarnické ulici hned naproti. A toto byla rampa, protože Dítl byl disabled, takže potřeboval rampu se dostat z prvního poschodí dolů do zahrady. Tak toto je ta rampa, kterou Jan navrhl. Byla to velmi důležitá stavba, co se týče Jana, protože všude, kde to ukázal, a když přijel jsem do Anglie, tak byl hrozně obdivován tahle stavba tou jednoduchostí a simplicity. Takže například Foster, když šel k němu pro práci, tak Foster hrozně obdivoval tuto jeho práci a na to dostal od něj místo v jeho kanceláři. A další věc, kterou v Praze navrhnul před 68. roce, tohle myslím rok 66, je ta deska Franciska Kafky se sochařem Hladíkem, která samozřejmě tam je na tom domě, kde se Kafka narodil pořád, na tom nároží. A je to velmi typická kafkovského tvorba. Poslední jako výtvor, co Jan vytvořil v Česku, v Československu, byl malý dům pro malíře Františka Dvořáka. Zde to je na Dobešce číslo 1 v Baníku. Ta stavba byla už postavena, když už Jan byl v Anglii, ale ty výkresy vytvořil v roce 1967, ještě než odjel, ale stavba pak byla panem Dvořákem postavena už, když Jan byl v zahraničí. Ale je to jediná zatím jako stavba v Československu, v Česku od Jana Kaplického. V roce 68 po invazi se Jan rozhodl s Jaroslavem Bokounem odejít do Londýna. Už v roce 64 vlastně, ale navštívil jednou Londýn, když letěl do Ameriky na návštěvu krátce a letadlo se zastavilo na 24 hodin v Londýně, tak se mu podařilo se rychle na půl dne, na den podívat do Londýna a byl uchvácen Piccadilly Circus, kde viděl všechny ty inzeráty a pro něj to prostě bylo uchvatný najednou ten velký kontrast mezi Prahou a komunistickým režimem a najednou být v Londýně a vidět prostě kapitalismus a všechny ty výtvory kapitalismu. Tak tohle je Piccadilly Circus večer osvětlený všechny těma reklamama. Další, když přijel do Anglie, do Británie, další velká inspirace pro něj, která vlastně začala ty jeho high-tech architekturu, která byla ovlivněna těma vesmírnýma stavbama nebo raketama, byl film od Stanley Kubrick Space Odyssey. Zde je jeden obrázek z filmu, který je dost důležitý, protože ukazuje otvor, který se automaticky otvírá. A Jan použil tento architekturu toho otvoru pak ve svých návrzích v několika interiérech, které posléze navrhnul.
A další film, který objevoval hned na začátku svého pobytu zde, byla Barbarella, která to byl takový science fiction film, který jako ho taky velmi ovlivnil. Začal pracovat nejprve u Dennis Lasden, který v té době stavěl Národní divadlo v Londýně, ale budova byla, to byl to vlastně betonová budova a Jan tam dostal práci dohromady s panem Bokounem a dělali detaily jako betonových zeď a Jan byl z toho dost nešťastný, protože jako on beton, těžký takový materiál, tomu se mu nelíbilo, takže tam zůstal v té firmě asi jenom rok a půl a snažil se získat práci jinde, kde byla více avantgardní architektura praktisovaná. Takže tohle je výtvar, kterou nakonec udělal pro Richard and Sue Rogers, kde dostal práci posléze. Také když ukázal tu rampu, tak Rogers byl velmi nadšen a dal mu práci, kde Jan měl na starosti postavit přísadek k této budově v malé ulici v Londýně. A jako parodii ten přístavek vypadal vlastně takhle. To byly takový GRP panels spojené s ZIP systémem. Ale Jan jako parodii pro Rogerse udělal tuhle tu koláž, kde dal Beetle vůz na střechu, a aby ukázal vlastně, jak by to mohlo jako vypadat, ještě než ta nástavba se stala. Rogers hrozně tento výkres obdivoval a hrozně si to jako vážil. A Jan prostě udělal si velkou úctu s ním. Další po Rogersovi, když Rogers už měl méně práce, tak musel jako Kaplického vzdát, protože Pompidou Center, který Rogers s Pianem pak dělali, Jan Kaplický na tom nepracoval, jenom trochu pomáhal s výkresy konstrukčními, tak ho musel propustit, tak Jan se dostal nejprve asi tak na rok k Normanu Fosterovi, kde znovu ta rampa jako uchvátila Fostera a ze začátku pracoval na této stavbě, která se jmenuje Willis Faber pojišťovna v Ipswichi na východní Anglii. A Jan se zasloužil tím, že jeho nápad byl dát na podlahu zelenou takovou plastickou podlažní kryt, který prostě jako pozvednul celou tu budovu touto barvou, takže vypadalo jako, že to bylo vlastně jako plno trávy vlastně. Měla to opravdu takový ten přírodní nádych a ta budova je velmi zajímavá, protože to je vlastně jenom takové sklo, které se je zavěšené kolem té fasády a je to velmi zajímavá budova. A dále u Fostera pracoval asi nakonec od roku 77 do 85 nebo tak nějak. Tak pracoval zvlášť pro Fostera na Hong Kong Shanghai Bank. A Jan navrhnul tento systém na řešení té banky. Problém v této budově byl, že tam byly velmi špatné v Hong Kong, že je velmi špatný základy, takže se to muselo řešit dosti jako komplikovaným systémem a také začátečně ta banka chtěla zanechat tu originální budovu malou jako část vevnitř té nové budovy, takže ta originální budova měla zůstat zde a ta nová budova musela stát jako přes,
přes tu starou budovu. Takže ty hlavní základy té budovy byly tyhle ty věže na rohu, na každých těch čtyřech rozích, a všechny tyhle ty podlažní, ty podlaží se musely zavěsit z těch věží, aby také tam nebyly další žádné jako sloupy vnitřní, a také, aby ty prostory se pak mohly více jako volně používat. A Janův nápad byl zavěsit ty podlahy tímto způsobem, jako jmenuje se to chevrons, které jako držely ty podlahy strukturálně. Bohužel pak ta banka žádala, aby expert na feng shui, že jo, to bylo, je to v Číně vlastně, to jako prozkoumal, a ten expert říkal, že ty chevrony, které ukazují dolů do země, jsou velmi negativní. A takže z tohohle designu sešlo, a Jan z toho byl velmi nešťastný. A byl to jeden z důvodů, proč odešel. Jak to nakonec dopadlo, asi znáte. Zde jsou ty rohové věže a ty trojúhelníky se vlastně obrátily nahoru, aby ten feng shui jako fungoval pozitivně, ale ten vlastně ten design je velmi podobný, co Jan navrhnul, že se ty podlahy zavěsily z těch čtyřech z těch rohů, kde byly ty hlavní sloupy, takže vlastně ten Janův nápad zde zůstává i v té konečné budově. Jan znal, to je Eva Jiřičná, Jan znal Evu už od roku 1960, kde s ní se potkal poprvé na nějaké té party, co měli v jedné chalupě na venkově. A Jiřičná tam přijela také a tam se jako si hodně povídali o architektuře. Tak zde je pár obrázků Evy. Znova se pak potkali náhodou v roce 1969 v Anglii, v Londýně, kde se znovu seznámili a žili spolu asi 10 let. Zde je Eva na nějaké party. Tady je Jan Kaplický se svojí matkou, která ho několikrát navštívila, když byl v Londýně, protože Jan si zařídil ten svůj uprchlický postoj, jako si dal do pořádku, aby jeho matka mohla pak ho navštěvovat. Jinak by to bylo těžké, že jako uprchlík nemohl mít návštěvy od rodičů. Otec zemřel už v roce 1962. Jeden z projektů, který pak začal dělat dohromady například s Evou Jiřičnou, je Wayne restaurace a butik v Harrods Department Store v Londýně, kde s Jiřičnou navrhli velmi jako high-tech interiér s tím vlnětým plechem, takový ty typický architektury, které jsou zapůjčené z leteckého průmyslu nebo automobilového průmyslu. Krásné technické jako detaily a byl to velmi úspěšný. Pak Jan navrhnul svůj první byt. Zde je byt v Archery Steps. To byla taková velká budova, která patřila jako Housing Association, takové společnosti, která pronajímala byty, malé byty. A Jan to proměnil podle svého vkusu a znovu používal takové ty technologické inspirace, například dveře zase z té vesmírné lodi například,
nebo z ponorky. Tohle je malá kuchyňka. Dal jsem velké jako plakáty, podobné jako na tom Piccadilly, že Coca-Cola a hamburger. A tady je takový ten stůl, který je aluminiový a má v něm díry. A je inspirován ze vzducholodi Hindenburg. A já jsem tam šel na oběd s manželkou a měli jsme v šálcích plastických takových kelímkách drink a museli jsme dávat pozor, když jsme ten drink dávali na ten stůl, aby ten kelímek nepropadnul jednou tou dírou, takže to byla dost nepraktická věc, ale jako v té době takhle Jan, to byla jeho vášeň, takhle navrhovat. Další byt potom později, když se oženil s Amandou Levet, je byt, nebo vlastně dům v Hillgate Street, Notting Hill, a tady je malý Josef Kaplický. Tady ta typická taková pohovka, kterou vždycky Jan instaloval, kde se vlastně skoro jako leželo a opíralo se zády, ale to bylo jako takový ten hlavní instrument v každém tam jeho bytě nebo domě. Tohle všechny ten nábytek je navržen podle Jana, kromě těch židlí, to jsou jako psem. Znovu ten růžový koberec. Tohle je fotka Davida Nixona a Jana Kaplického. Dali se dohromady asi v roce 75, kde se potkali u Fostra a později v dalších kancelářích a rozhodli se dát dohromady architektonickou kancelář, kterou pojmenovali Future Systems. David Nixon je z Bradfordu, Angličan je o 10 let mladší byl než Kaplický, takže ale hrozně měl jako podobné zájmy, co se týče vesmírné technologie, letadel a automobilů, takže jako to hrozně klapalo mezi nima a začali dělat dohromady projekty. Tohle byla taková ta známka toho Future Systems, malý dům, jeden malý dům a jako symbol té practice byl DC-3 Dakota letoun. A toto používali jako takovou známku, když psali. Vášeň pro letadla, vrtulníky a tak dále je vidět zde. Toto je obrázek z posledního bytu Jana, kde je vidět jeho sbírka letadel modelů, který dělával do nocí, když se vrátil z kanceláře, tak vášnivě kupoval si ty modely těch plastických letadel a po večerech je stavěl a maloval a bylo to velmi precizní. Jak vidíte, zde je mnoha modelů, který jako velmi vášnivě pak ve svém bytě vystavoval a byly pro něj velmi inspirativní v jeho tvorbě. Zde například je jenom jedna další ukázka inspirace Jana, velmi jednoduchá konzerva s rybí. Krásný design, velmi jednoduchý a také krásně se dá otevírat. Je to prostě vynikající věc a takovéhle věci on hrozně obdivoval a poučoval se z toho a snažil se to využít ve svých vlastních návrzích. Zde je jeden z prvních projektů Future Systems, to je dům pro pilota vrtulníku. Znova jako high-tech architektura, dům stojí na takových podstavcích, jako vesmírné vozidlo, které přistává na měsíci.
A nápad je, že ten dům se může nechat na jednom místě a pak se jednoduše přemístí na nové místo. Takže se různě, že se mění ten kontext pořád. Jan hrozně rád dělal ty koláže, kde používal fotografie a pak na to nakreslil ty návrhy, aby to jako vypadalo velmi realisticky. Zde je další výtvor Future Systems, jmenuje se to Malý dům. Zase to přistává, nebo se to pohybuje na těch pásech, kdekoliv je příhodné pro toho vlastníka, že to je vlastně taky automobil dohromady jako dům. Podobná věc jde jako po inspiraci pro normální jako stavitelský jeřáb. Jmenuje se to Peanut, burák, malá obytní jednotka, která se může různě zvedat podle toho, jak vlastník chce pozorovat přírodu nebo jak se mu to jako nejlíp je vhodné. Další velmi důležitý projekt Future Systems byla tato věž, kterou byla zadána jedním obchodníkem moderního nábytku a ten chtěl do výlohy si dát model. Nějakou tak požádal Future System, aby mu udělali něco jako avantgardního. Tak zde je vysoká jako jednotka, kde je parkování, podobně jako Marina City od Goldberga v Chicagu, je parkování dole a pak jsou kanceláře na spodním kuželu, otevřené zahrady na této ploše a pak jsou obývací prostory nad tím. A to se pak opakuje, jak se jde nahoru. Tenhle ten výkres je Jan dělal ručně, hrozně dlouho mu to trvalo, ale všechno je nakresleno jenom od ruky. Trochu jsou tam nějaký ty letterpress a tak. Bylo to velmi influenční, protože to je ten první nápad, kde se používaly zahrady ve vysoké budově a například Norman Foster to pak používal ve své budově, co dlouho poté navrhnul Commerzbank ve Frankfurtu, tak se začaly dělat zahrady takhle uvnitř v budovách. A tohle je jedna z prvních budov od jiného architekta, která jako použil ten samý nápad, jako Kaplický začal jako 10 let předtím. Takže další příklad, jak Jan jako byl influenční pro jiné architekty. Další zlom v Janově tvorbě byl návrh na tuto budovu, která je na Trafalgar Square v Londýně. Jmenuje se to Grand Buildings. Je to tato budova zde, Trafalgar Square je tady, Nelsonův kolum, Whitehall. A byla soutěž na tuto budovu, na které se Future System nenapsali, ale dopadlo to tím, že místo, aby se navrhla nová budova na ten pozemek, tak se zanechala ta stará, nechala se ta fasáda a za tou fasádou se pak postavil moderní interiér. Ale Jan se dost naštval, když zjistil, jak ta soutěž dokončila, že vlastně ta budova nebyla změněna a nechala se ta historická fasáda z 19. století, tak se rozhodl navrhnout pro ten pozemek něco jako dosti šokující.
A to je poprvé, co se odešel od toho high-tech systému architektury a začal s tou organickou architekturou, tou blobovou architekturou. Toto je rok 1984. A zde navrhnul tuto budovu, která je jako opravdu neuvěřitelný, šokující objekt na tak velmi tradičním londýnském území. Byla to vlastně kancelářská budova, zde jsou ty podlaží obložena tohleto fasádou s kulatými okny a nahoře byla podlejena jako typická jako na rozhlednu podlaží, kde se mohla, byla restaurace a coffee shop a tak dále. Tento zlom v té architektuře, takhle to vypadal ten model, že jo, Nelsonův kolom, byl jako neuvěřitelný a každý byl strašně jako s tím jako šokován. Ten zlom podle mě v architektonické tvorbě u Jana vzešel, protože v roce 1984 jeho matka zemřela a protože ona byla ta výtvarnice té přírody, takže já myslím, že Jan jako najednou viděl, že ta příroda možná pro něj je, tak bude také inspirující a místo toho high-tech stylu začal se jako k přírodě nahlížet a jak by jako jeho tvorba mohla být ovlivněna tímto způsobem. V té době také, to bylo v době, kdy jsem se s Janem seznámil, pracoval jsem u toho Jörg Rosenberg má dál, Jan tam byl pozván na navrhnout dohromady s naší firmou Terminal 5 na Heathrow Airport. A Jan navrhnul tuto budovu, která opravdu byla velmi zajímavá a měla takovou síťovou střešní jako fasádu, která taky potom ovlivnila mnoho dalších budov, jako například The British Museum Extension, od Fostra a tak dále, kde použil tu samou strukturu. Ale ta soutěž dopadla tak na ten terminál, že to vyhrál Richard Rodgers s tímto projektem, která měla takovou zvlněnou střechu. Bohužel ale to bylo velmi komplikovaný a ten klient, která byla British Airport Authority, nakonec Richarda přesvědčila, aby vlastně použil ten nápad Kaplického a YRM a on převzal vlastně ten design toho našeho projektu a použil to jako ten poslední projekt na ten Terminal 5, což je jako hrozně smutné, že vlastně tohleto je Kaplický VRM design, který Rogers pak použil na ten jeho terminál. Jak je to normálně vidět, jak je to typický. Toto je Kaplický, toto je Rogers, ale vlastně to není Rogers, je to Kaplický. Takže zase zde je vidět velmi velká vlivnost Kaplického. A je to velmi smutné, další smutná záležitost v Kaplického životě, že prostě on vlastně mu to, ta jeho idea mu byla vzaná a postavená někým, nějakou jinou kanceláří. Když se Jan oženil s Amandou Levet, tak začala ta kancelář skvítat protože Amanda byla velmi dobrá businessmenka a manažerka a ona se starala o ty jako projekty, jako držet ty projekty, konzultovat to s těma stavitelama a klientama a Jan dělal ty designy a takže se jako dohromady velmi dobře jako
spojili, kdežto Jan prostě neměl ty správné buňky na to, aby byl jako pořádný biznismen. A architekti bohužel museli být dobrý návrháři i dobrý biznismeni. Jan byl spíše pouze jako návrhář a také ho to více zajímalo. Jenom to biznismen jako strana toho, té praxe ho nezajímala. Tohle je malý Josef. Další členové tenkrát té skupiny. David Nixon pak odešel, protože nesouhlasil s tou organickou architekturou. Zde je návrh na pařížskou knihovnu, kde Future System přišli druzí, 1989. A tohle byl ta květina, ta rostlina, nějaký kaktus, jo, jak se to jmenuje, byla inspirace pro tu budovu. Já bych měl trochu rychleji. Další je málo známá věc, je návrh na faru pro Plečníku kostel nos Jiřího Spoděbrat, kterou navrhnul Jan z mého popudu pro faráře Slabého, který byl tenkrát ten hlavní farář. Já jsem napsal tenkrát knihu o kostele, seznámil jsem se s panem farářem a ten chtěl, aby někdo navrhnul faru tak pro kostel, tak jsem to nabídnul Janovi a ten se pak spojil s panem farářem a nabídnul a navrhnul tento jako dosti tajuplný projekt, kde je to všechno, ta fara je vlastně takhle v půli, protože jsem se potřeboval jezdit s autem na parkování. A těch pár aut pro faráře a jeho další lidi. A je to vlastně zahrada a toto je vlastně podzemí a jenom tahle ta fasáda je otevřena z každé strany. Rok 96, velmi málo známý projekt. Další projekt, který lidi znají v Česku více, je Selfridges Department Store okolo roku 2000. Zde je velmi slavná fotka, kterou dělal Richard Davis a náhodou se mu podařilo jako uchvátit tento pohled a proč je zajímavý je to, že byla tam jedna paní, která zrovna vycházela z hospody a dávala malé dítě do automobilu zde a nakláněla se do auta a měla stříbrné šaty a měla ten krásný zadeček, který ukazuje přesně ten tvar té budovy v pozadí. Jan byl uchvácen ženskou formou a kde mohl, tak ty formy jako používal. A zde je ten důkaz. A je to krásné, že se to Richardovi náhodou takhle podařilo. A v roce 2006 pak pošta vydala známky, kde Selfridges Department Store byl použit na známku, která měla cenu 44 pencí. Zde je známka ukazující od Fostera Gherkin a Jan byl měl vždycky velkou radost, že ta jeho známka měla větší cenu než ta známka Fostera, která v té době byla asi jenom 38 pencí. Takže Jan se vždycky pyšnil, že jeho známka je cennější. A vždycky, když v té době posílal dopisy, tak všude vždycky dával tuto známku. Richard Davis, ten fotograf, ho vzal jednou na Janáčka, na operu Glyndebourne. A zde, co Jana velmi uchvátilo, byla scénografie, kde byla podlaha, šikmá podlaha. V té době taky navrhoval dům pro klienta v New Yorku, kde taky navrhnul šikmou podlahu. Tak najednou byl šťasten, že viděl šikmou podlahu jinde a říkal, podívej se, ta šikmá podlaha se
existuje a jiní lidé taky to používají. Co Jana velmi uchvátilo, a je to, že když se přijel podívat do Ronchamp Chapel, kaple od Corbusiera z 50. let, kterou velmi obdivoval, tak zjistil vlastně, že i tam ta podlaha se vlastně sklání k tomu oltáři. A normálně to není vidět na fotografiích, ale jenom to, když se tam ta kaple navštíví, tak vidíte, jak ta podlaha, jak jde dolů k tomu oltáři. A má to velmi jako zajímavý výraz té budovy, že jako další ta fasáda vlastně podlahová dodává další jako silný význam té budově. Tohle je projekt na memoriál komunistických obětí. První byl ta jizva v tom svahu od mostu Čechova na Letnou. A toto je druhý ten projekt na Újezdě, který jako byl s Janem jsem na tom také pracoval. Bohužel jsme nebyli úspěšní, ten druhý projekt. Vyhrál to ten Zoubek a Holzl. Nám se to jako dost moc nelíbilo, ten vítězný projekt. Další projekt Janův byl tento dům, který je vlastně skován ve svahu v Pembrokeshire, Wales. Má to krásný pohled na moře. Je to v památkové rezervatoři, takže se tam vlastně normálně nedalo stavět a všechno se muselo skovat jako do přírody. A toto je pohled znitřka té budovy. A ty klienti byli hrozně nadšení, jak to dopadlo, a všude ze světa lidi přijíždějí a ten budovu navštěvovat a klepou na dveře, jestli by se mohli podívat dovnitř. Z Koreje, z Japonska, z Jižní Ameriky přijíždějí. Jenom se podívat na tento dům. Toto je projekt na Tate Gallery, který Jan vytvořil a přidal k tomu ten nápad, že by se mohl postavit most od Tate Gallery do St. Paul's. A vlastně to je Janův nápad udělat most v této pozici, kde teď stojí Millennium Bridge, který je vlastně postaven už od Fostera a Caro. A vlastně byl to Janův nápad. Takže další věc, kterou Jan jako přidal do repertoáru jiným architektům. Další projekt je město Greenbed, vysoká budova. Tohle je v Londýně a znova kopírována od Fostera. Toto navrhnul Ken Shuttleworth, jeden ten partner Fosterův, to známá okurka, ale samozřejmě je to ta samá architektura, jenže o 3 roky starší. Takže znovu Jan měl velký vliv. Lords Media Center, a to je na kriketové hřiště, stanice pro televizi, novináře, fotografy, a koukat se na kriketové hřiště. Ten nápad Jan pro tu budovu měl, když letěl z Londýna do Prahy, tak to jako naskicoval a inspirace byla vlastně kamera, jak se kouká na ten zápas. A další budova, která byla postavena potom až po smrti Jana, je Ferrari muzeo v Modeně, kde je ta hlavní budova, kde se vlastně narodil Ferrari, a k tomu se přidala pak ta nová budova od Jana. Tu budovu pak dokončil Andrea Morgante,
Ital, který pracuje v Londýně a pracoval pro Jana asi od roku 2004. Takže jsem moc dobře znal a viděli jeden druhý, co jako potřebuje, takže pro Andreu to nebylo problematické tu budovu bez Jana dokončit. V roce 2005 jsme oba byli v Praze, my jsme se setkávali tak každých 2-3 týdny v Londýně na pícu. Zde jsme se setkali v roce 2005 v obecním domě v kavárně. Jak mezi dva architekty chodí, tak jsme skicovali na obrousky. Zde jsou skici Jana toho Ferrari Museum. Mě zrovna ukazoval ty jeho nápady, jak to muzeum bude vypadat. A že všechny ty auta budou takhle na takových podstavcích nad zemí se vznášet, což se v podobném způsobu nakonec také uskutečnilo. Tady je typický jako profil člověka a možná i dítěte, který normálně v Future System používalo ve svých modelích, který Andrea mě daroval. Zde je, jak každý zná, knihovna na Letné, soutěžní výkresy, které byly opravdu velmi detailní. Všechno bylo zde vyřešeno, konstrukce, technologie, rozpočet finanční. Takže ty výkresy byly v tak vynikajícím jako stavu, že by se klidně ta budova mohla postavit hned po té soutěži. A to byl také důvod, proč nakonec všichni ty porotci se rozhodli pro tento projekt, protože byla tak důkladně propracovaná. Zde typicky od Jana je to oko na Prahu, vždycky nahoře v té budově je restaurace a kavárna, a kde se odpočívá a je krásný výhled a pak přes celou Prahu na hrad a na další jako části pražské panoráma. Ta inspirace na knihovnu byla vlastně cukřenka, kterou Jan Kaplický viděl, když navštívil v Německu hotel Kempinský a na stole byla tato cukřenka, která měla čtvercový podstavec, ale nahoře se vlastně zakulacovala. A tohle je ta skica, kterou potom vytvořil. Já jsem se snažil tu cukřenku najít a tohle je tak nejbližší, kterou jsem mohl najít. Kempinský hotel už nevěděli, kde tu cukřenku sebrali, takže jako mě nedali vědět, odkud ta cukřenka vlastně pochází, ale pravděpodobně to bylo něco podobného. Bohužel ta soutěž měla špatné výsledky v Praze. Bylo to velmi smutné, velká škoda, že se to tak spolitizovalo a že tak mnoho lidí vlastně v tom politickém okruhu se proti tomu bouřilo, což je velmi jako neuvěřitelné. Je to velká škoda zde, že samozřejmě mnoho lidí bylo pro tu budovu, takže byl zde velký rozpor a nakonec samozřejmě knihovna nebyla. Tady je jeden příklad, například, kde cizí architekti vyhráli soutěž v zemích, kde jako nebyli domorodci. Zde Pompidou Center, že ho vyhrála anglicko-italská kancelář a ta budova teď je vynikající turistický jako med pro mnoha návštěvníků Paříže. Miliony a miliony lidí jenom přijíždí do Paříže se podívat na tuto budovu a to samé se mohlo stát také v Praze.
kdyby byla ta situace velkorysá a ty politici do toho nezasahovali. Podobné například je skotský parlament, který vyhrál španělský architekt Enric Mirales, tak slavná budova, vynikající budova pro Skotsko jako hlavní parlament byl vlastně postaven španělským architektem. Takže britský premiér se nepřivázal k bageru, aby k tomu nějakým způsobem zabránil. Prostě musí se akceptovat, že tyhle ty věci takhle někdy dopadnou a opravdu to bere k dobrému. Jan také samozřejmě se zajímal o jiné věci, jako navrhoval oděvy. To je pro Lída v Praze. Zde byla módní přehlídka. Také navrhoval jako jewelry. Tohle je vázička pro květinu, která se dá nosit. Zde Jan s Eliškou vybírají obrázky pro knihu Josef a Josef, která nakonec byla v galerii Sklenář na nábřeží, a to už bylo asi po Janově smrti. Zde jsou další nějaké inspirace, které Jan jako miloval, že různé živočichy mořské, mušle, automobily, pavučiny, ženské tělo, velmi inspirativní pro něj, různé vojenské prostředky, že tady je ta rostlina pro tu Paříž, znovu ženské tělo ryby. To bylo jako velmi pro něj důležité. Co také Jan velmi miloval, byl Losův americký bar ve Vídni, a když jsme měli potom na podzim po Janově smrti přednášku v roce 2009, tak všichni jsme pak šli do Losovu amerického baru oslavovat Jana a připili jsme mu na zdraví jeho slavném Negroni koktejl, který miloval. Tak zde je Negroni, a tak ať mu připijeme na to zdraví, ať žije dál a ať inspiruje dále se svojí tvorbou, kterou nám zanechal. Já tě neslyším. Omlouvám se, já jsem si opět zapomněla zapojit mikrofon. Ivane, moc krát děkuju. Byla to velice zajímavá přednáška, neuvěřitelně inspirativní, asi zřejmě pro současné architekty přínosná, hlavně možná tím, jakým způsobem byl vlastně kaplický vizionář a jakým způsobem mohl své klienty získávat. Tady mám první otázku pro tebe od Petra. Zmiňoval jste se o spolupráci Jana Kaplického s jeho klienty. Můžete přiblížit jejich vzájemnou spolupráci, jak se odvíjela? Dařilo se Janovi klienty přesvědčovat pro inovativní řešení architektury? Většinou samozřejmě Jan měl velmi silné nápady a klienti museli přijmout, co vlastně on navrhnul. On například byl velmi nepraktický. A když navrhoval ten dům v Walesu, tak tam nenavrhnul žádné šuplíky, například v kuchyni. A ta paní, a co jako ta klientka pak hrozně byla nešťastná, že nevěděla, kam dá příbory. Takže Jan měl jako dosti silné nápady a ty jeho klienti věděli, že jako je dosti neoblobný, a proto taky k němu chodili, že jo. Tak oni věděli už dopředu, že
když si vemou Kaplického, on je umělec a umělci je podobně jako los, že los diktoval, co ty klienti budou nosit za oděvy a bačkory a jaký obrazy budou mít na zeď, tak se muselo očekávat, že Kaplický podobným způsobem bude diktovat přesně, co on chtěl, také zase v tom domě na tom Walesu. Vlastně ten klient chtěl krb, jak je vidět na tom obrázku. Ale je historka, kterou Eva mě vykládala, že Jan tam ten krb nechtěl, jako odmítal. A nakonec si řekl, že tam uděláme malý plamínek, jenom takový malý plamínek, který bude z podlahy jako svíčka jako koukat a to bude ten krb. A Jiřičná mu řekla, no tak to nemůžeš, oni chtěli krb, tak musí mít krb, tak nakonec jako ustoupil a ten krb se postavil. Ale trvalo to velmi jako dlouhou dobu. Například také lidi chtěli tam podlahu ze dřeva a místo a Jan řekl, to není možný, dřevo nemá rád, protože to má ty linie a to by jako tomu dalo jinou jako formu. Tak jim potom navrhl takový malý kaklíčky, který oni šli do jiného jeho domu, do toho v Islingtonu se podívat na kaklíčky a nakonec jako Jan je přesvědčil mít kaklíčky. Takže on byl umělec. Jako umělec, na umělce se nemůže žádat, aby ustoupil. Mies van der Rohe taky řekl, bude mít ty jeho dveře v Tugendhat Villa budou až do stropu. Když nechcete dveře až do stropu, tak nemáte architekta. Takže takhle to chodilo jako. No, takže si vlastně vybíral on sám asi svoje klienty podobně jak Adolf Loos, že? No, nebylo to tak. Oni nakonec jako samozřejmě například ten Islington dům pro King, Jeremy King, byl, protože on chodil, Jan, velmi rád do té restaurace La Caprice a tam se s ním seznámil. Takže samozřejmě ty známosti takhle, skrz ty známosti dostal ty zakázky. Ale ty lidi, co znali, prostě věděli, do čeho se pouštějí, že prostě to není nějaký oblobný architekt, který jako změní názor, když začnou nějak říkat, já chci šuplík tam a tohleto. A tak Jan řekl, já to udělám takhle a když se vám to nelíbí, tak se vám to nelíbí a tím to končí. Jako. Jasně. Já mám další otázku. Které Kaplického dílo máte vy osobně nejraději? Myslíte si, že v současné architektuře existuje někdo, kdo by se Kaplickému aspoň trochu přiblížil, ať už v ČR nebo ve světě? No, moje snad nejbližší stavba, kterou mám velmi rád, je ten Lodz Media Center, který opravdu přesně ukazuje funkcionálně, jak ta stavba by měla jako být. Je překrásně detailovaná a funkčně jako existuje moc dobře, každý si ji vychvaluje. A opravdu je vynikající, je to takový jako loď, která přistála z vesmíru a sedí tam na těch dvou sloupech. A ta historie o tom Selfridges je, že ten hlavní klient jel autobusem kolem kriket stadionu a z toho autobusu z horního poschodí toho autobusu viděl se vznášet takovou tu vesmírnou loď a toho tak nadchlo, že hned jako chtěl zjistit, kdo to navrhnul, tu budovu a samozřejmě hned ty architekty chtěl jako poznat, aby mu navrhli tu novou budovu v Birminghamu pro Selfridges. Já nevím teď, kdo tak přesně tu blobovou architekturu navrhuje. Já zrovna mě moc nenapadá, kdo podobně to dělá, není to moc jako architektura, která
jako je opakovaná. Že? Foster například dělal několik těch budov, ta City Hall taky v Londýně je, má ten podobný tvar jako jedna ta budova, co on navrhnul, tu Green Building, tu Ark, ten Ark v Londýně, kde sedí taky podobná taková budova blobová v tom okolo toho roundaboutu, ve prostředí toho roundaboutu, je taky jako v tom samém smyslu. Jean Nouvel postavil podobný takový jako okurkový dům. Takže někteří ty architekti se snaží, ale myslím, že jako nechtějí opakovat, co Jan už udělal, protože to je Jan a jako opakovat přesně, co on postavil, není jako jednoduché a chtějí tvořit něco svého, než aby jako více to opakovali, co on udělal. Reflexi, víš, spíš po covidovou, jak jsem se dívala na návrhy toho malého domu v podobě vrtulníku, který, nebo auta, které přistává kde chce, anebo buráku, že nakonec se dočkáme, víš, že budeme toužit po samotě a výhledu do přírody, že se možná budou stavět takové buňky. Jsem zvědavá, jestli se dá vůbec v takovém buráku, myslíš, bydlet? Byla tam nějaká ložnice, nebo bylo tam jenom takový palubní prostředí pro pozorování přírody? No, ten burák je takový dosti absurdní a takový extrémní, že jo? Spíš to vypadá jako taková rozhledna a jako víkendový takový pokoj, koukat, pozorovat nějaký divoký zvěrstvo nebo tak. A, takže to je jako trochu extrémní, ale nějaké takové ty budovy, jako ten barák pro pilota, to samozřejmě tam je všechno vybavení, co, ložnice a obývák a tak. A je to opravdu zajímavé, kdyby bylo možné ty budovy navrhnout, že je možno je přemístit celkem jednoduše z místa na místo, jako například automobil dneska a podobně z elektrické se musí zapojit do sítě, a tak podobně takový malý domeček na kolečkách nebo co se s vrtulníkem může přenést, podobně může mít takový už předurčitý pozemky, kde si přistane, že jako a na takové letecké ploše v přírodě malé a zapne se jenom do elektriky a do nějakého příslušenství a potrubí, že jednoduše, tak určitě takového něco podobného se může stát. A vesmírné jako budovy na měsíci nebo na Marsu budou určitě v podobném takovém stylu se stanou. Naprosto souhlasím. Ještě, Ivane, mám tady další otázky pro tebe. Dobrý den, existuje něco jako Kaplického škola? Měl pan Kaplický své žáky a jsou architekti, kteří jdou ve stopách pana Kaplického? No, jako zaměstnanec byl velmi úspěšný. Před jeho kanceláří virtuálně stála fronta mladých lidí, mnoho architektonických studentů hrozně nadšeně chtělo pro něj pracovat, aby se to naučilo ten jeho styl tvorby. On sám také učil nějakou dobu v Architectural Association, myslím asi 3 nebo 4 roky přednášel a měl malé studio tam, ale bralo to pro něj moc času. On spíš, co dělal rád, že jezdil dělat přednášky a měl takové ty typické přednášky, kde měl 2 projektory a ukazoval kontrastní obrázky. Na jedné straně byl obrázek, který jako ho inspiroval, na druhé straně byl obrázek Kýču a vždycky jako mluvil, podívejte se, porovnávejte si to, bylo to takové jako
vychovatelské přednášky a hrozně rád tyhle ty přednášky dělal po celém světě. A on vlastně sbíral země, kde je navštívil, vždycky jezdil všude tam, kde nebyl, aby jako ukázal, kde všude cestoval. A hrozně ho to rozčilovalo, když udělal si přednášku, já nevím, někde v nějaký zemi, kde mu trvalo celý den tam jet, a pak tam přišlo 20 lidí. Takže ho to jako dost jako rozčílilo. Tak nikdy to, a bylo to prostě pro něj velmi závažná věc, protože nechtěl z kanceláře cestovat, aby že chtěl držet jako oko na kanceláři, tak se vždycky snažil ten samý den vrátit do kanceláře, aby jako nic nezmeškal. Ale Eliška Kaplický Fuchsová teď organizuje různé akce, například dává nějaké ceny studentům, nějaký research grant, kde zve studenty, aby jako v kaplických stopách pokračovali. Takže ta chuť tady je. Není to jako, je to dost těžké to za dnešní situace organizovat, ale určitě jako tahle věc bude pokračovat v budoucnu. Já si vůbec myslím, že už samotná práce nad archívem Jana Kaplického je velice přínosná. Vlastně to je obrovský přínos Elišky Kaplické, manželky Jana Kaplického. Že to opravdu profesionálně uspořádala a zpřístupnila vlastně online ten archiv, myslím, na vyžádání přístupný pro badatele, což je úžasný, že můžou, mají tu možnost lidé z celého světa vlastně se s tím dílem seznámit, probádat ho, psát na toto téma třeba nějaké disertační práce, takže opravdu velký dík, že to dokázala v průběhu těch 10 let udělat. Já jsem vlastně ještě chtěla navázat na Blob, to je ten projekt 135, který jsi ukazoval, Blob, který měl přistát jako jakási část kokpitu v Londýně. Já jsem shodou okolností teď šáhla po katalogu skupiny průmyslových výtvarníků z roku 61 a našla jsem tady, nevím, jestli to je vidět, asi ne. Ne, takhle. To je návrh Jiřiny Kaplické z roku 61. Je to vlastně keramický soubor s dekorem, který hodně připomíná vlastně ten dekor toho kokpitu v Londýně. Jo, to je zajímavý. Takže skutečně je to, myslím, důkaz toho, že Jan opravdu v tom roce 84, nevím, jestli se nepletu, 84 po smrti mámy, hodně vlastně s tím, jak s přírodou, tak i s její jako vlastně činností pracoval, že to byla velká inspirace, velká autorita pro něj. Určitě, on ji miloval a ano. To byla hrozná rána pro něj, že jednak, že byl pryč od ní a jenom jí málo často vídal. A také ta inspirace, ona tak další věc je, že během manželství s Josefem byl dost těžký, protože on jí v té výtvarné práci moc nepodporoval, a jak je známo, a ona různě pak vykládala Evě například a jiným, že teprve až po Josefovi smrti jí bylo možné rozkvétat v té její činnosti, takže výtvarnické. Takže ona se jako dost změnila od toho roku 62, pak opravdu začala velmi pilně pracovat. A Jan to, myslím, až pochopil až potom ke skonku jejího života. Takže je krásné teda, že vzal tu její inspiraci a pokračoval s ní a vytvořil z toho něco nového taky.
Ano, souhlasím. Konec konců, vlastně Ivane, ty začínáš tvojí vlastní přednáškou cyklus osobností v okolí Millerovy vily a my se v dalších přednáškách pokusíme právě věnovat Jiřině a Josefovi, a to taky z toho důvodu, že byli blízkými přáteli s rodinou Rottmeierů. Jejich vílu taky vlastně naše muzeum má v odborné správě a je po obnově restaurování a chceme přiblížit vlastně okruh přátel umělců, kteří se vlastně v těch 50. letech semkli a tvořili takovou vlastně vzájemně se vzpírající skupinu, která měla tu obrovskou úctu k přírodě, jak si vlastně říkal, že tvary, které Jan v té druhé fázi své tvorby hodně pozoroval a hodně se tím inspiroval. Takže doufám, že v tom cyklu budeme moci pokračovat. Ivane, já ti moc krát děkuju. Opravdu nesmírně si vážíme toho, že jsi přijal naše pozvání. Sleduje tě 40 lidí konstantně z toho, co tady vidím. Otázky už žádné nemáme. Máme tady poděkování, dotaz nemám, ale moc děkuji za zajímavou a poutavě podanou přednášku. Děkuji za velice zajímavou přednášku. Mrzí mě, že zde nejsou zrealizované aspoň některé návrhy Jana Kaplického. Tak to, co k tomu dodat? Děkuji mnohokrát. Děkuju. A velmi zajímavé. Děkuji moc krát. Taky děkuju. Vše nejlepší. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.